Pohodička. A v originále to hraje pan Matonoha s panem Liškou, takže prosím nechte si inspirovat na Liška. My budeme hádat, v kterých hodinách to je, jo? To vykrásnou. To je Liška. Matonoha. Osvětlovač jeden. Slavka jdem. Pohodička, co? To je půl. Tak milí diváci, my jsme vůbec nebyli spokojeni s tím, jak nám náš autor píše scénky. Že jo? No a pořád nám něco prováděl třeba mě, nechal polít ledovou vodou. Jo, já jsem mě třeba pořád dělat nebyla, jo. Tak jsme se rozhodli, že si tuto scénku napíšeme sami. Tak jsme si tady napsali krásnou písečnou pláž u moře, teplé moře jsme si napsali. Davide, to máš buď jedno nebo druhé. Aby Jo, abych mě prostě teďka o tom, jo. To je pohodička, co? To je půl. Ale Michale, ale já jsem si tam do té naší scénky připsal ještě něco. To je pohodička, co? To je půl, jo. Kamera. Já jsem si tam taky ještě něco připsal. To je půjčka, co? No to je pohoda. Jenomže já jsem si tam připsal ještě něco. To je pohodička, co? Půl, jo. A kamera. Já jsem si tam taky ještě něco připsal. Nebojte to? No to je pohoda. Ty, Michale! Havana! Pojď si Miko! Nebojte to? No to je pohoda. Jenomže milí diváci, já jsem si tam připsal ještě něco. To je pohodička, co? To je půl, jo. Víš, já už půjdu na hotel, víš, protože já jsem se trošku přežral, víš. Tak jsme nic nejedli. No, právě, víš. Tak já už půjdu, víš. Škoda, tady byla taková pohodička. Víte, milí diváci, já jsem se ho potřeboval zbavit, protože já jsem si tam připsal ještě něco. To je pohodička, co?
omlouvám, ale já jsem se asi... Posrali ty krávo. No, pardon, tak já už půjdu. Zdar, krávo. Já budu naučit. Já vím. Buchetka. To je konec, no.